Slova jako válka, recese, krize, propady trhů, to jsou slova, které nás lidi provázejí v podstatě celý rok 2022. A je to tak asi trochu oprávněně, protože těch negativních zpráv je v posledních měsících vlastně v celém roce poměrně hodně. A byla by poměrně velká chyba tyhle negativní zprávy přehlížet a v podstatě se na ně nedívat. Proto o nich v mých videích často taky informuju. Nicméně zde máme aktuální situaci, kdy index S&P 500 klesá od začátku roku o 16%. Bitcoin pak dokonce za stejné období ztratil více než 66% své hodnoty. Morálka investora v těchto časech pochopitelně klesá. Investor, který s radostí investoval v roce 2021, kdy trhy rostly, nyní začíná váhat. Vyplatí se to ještě? Nebo měl bych vůbec pokračovat? A co když to ještě bude padat? Proto se na aktuální trhy optikou tohoto investora v tomto videu podíváme. No a na závěr vám sdělím svoji osobní strategii, jak vnímám vlastně aktuální trhy a co hodlám dělat se svými penězi v příštích měsících. A vy, kteří se díváte na tohle video, budete mít jeden jediný úkol, a to není lajkovat, není to začít odebírat tenhle kanál, ale je to sdílet tohle video možná se svými kamarády, se známými, možná i rodiči, kteří jsou, řekněme, nedůvěřiví nebo mají strach, protože jsem si na tomhle videu dal opravdu záležet a myslím si, že by mohlo pomoct. Takže díky za případné sdílení. Ahoj, moje jméno je Ondra a vy vítejte u dalšího investičního videa. V poslední době se mi i v mém okolí stává, že buď mi kamarádi nebo známí, slyším od nich větu: víš, Ondro, já v posledních 2 měsících jsem tam radši nic nedával, doba je nejistá, ono ty trhy půjdou ještě dolů, máme tady tu inflaci 15% v průměru a ty investice stejně tuhle inflaci neporazí, takže já radši všechno utratím a pak mi nemá co z těchto peněz inflace nic užírat, když to rovnou utratím. Asi si pak dokážete uvědomit, jaké zklamání je v mých očích, když 2 roky tady točím nějaké investiční videa a pak slyším tohle. Každopádně taková je realita, pojďme se na ní podívat. Ještě takové rychle krátké vysvětlení. Když se v tomhle videu budeme bavit o trzích, tak mám na mysli index S&P 500, který v sobě obsahuje 500 největších amerických společností. Tedy máte tam společnosti jako Apple, Microsoft, Amazon, Google a další. Na tenhle index mám 2 oblíbené ETFka, které nakupuju a do kterých investuju. A to je ETFko CSPX, které je drahší a jedno stojí přes $400 a druhé je VUAA, které už je cenově dostupnější a stojí lehce přes $70. Obě tyhle ETFka v podstatě kopírují ten známý index S&P 500 a obě ETFka tak v podstatě v sobě obsahují zhruba 80% celého amerického kapitálového trhu, tedy zhruba 80% celé americké ekonomiky, z toho důvodu, že tam prostě máte ty nejhodnotnější firmy. Když se podíváme na více než 90-letou historii tohoto indexu, tak i člověk, který začíná a nemá s investováním zkušeností, vidí, že z každého propadu index, a tedy i trhy, se zpamatovaly. Někdy to bylo za několik měsíců a někdy to trvalo i roky. Nicméně vždycky a opravdu vždycky bez historických výjimek trhy dosáhly nových maxim a vlastně rostly dále. A teď nastává jeden velký problém, který má, řekněme, neinformovaná veřejnost ve vztahu k akcím a k trhům. A to je ten, že lidi si obecně myslí, že když je ekonomika na tom dobře, když je všechno, řekněme, sluníčkové, tak i budoucí návratnost akcí je vysoká. Jinými slovy, když je dobře, tak všechno bude růst do nekonečna. Sami si vzpomeňte na rok 2021 v Americe, v podstatě nějakým způsobem oslaboval COVID, většina firem mělo nadstandardní zisky, všechno bylo super, nezaměstnanost byla nízká a tak dále. No a víte, jak to dopadlo v roce 2022. V roce 2021 si lidi automaticky mysleli, že všechno bude pokračovat do nekonečna a dobře. No a nyní v roce 2022 máte opačnou situaci. Vysoká inflace, je zde recese, je zde válka a prostě všeobecná situace ve světě, jak s Čínou, vztahy a tak dále, není všeobecně dobrá. A tím pádem investoři se domnívají, že i budoucí návratnost, tedy budoucí zisky akcí, jsou nízké. No a ten háček je v tom, že je to přesně naopak, že v obou případech tihle investoři chybují a nemají pravdu. Realita je totiž taková, že pokud je dlouho v ekonomice všechno dobře, pokud je všechno v dlouhodobě v ekonomice sluníčkové, tak i budoucí návratnost akcí se snižuje, tedy je na nich vyšší pravděpodobnost, že na nich vyděláte v budoucnu méně. No a naopak, pokud je v ekonomice všechno špatně, všichni jsou negativisti a prostě prodávají, přestávají investovat do akcí, tak je situace naopak
opačná. Budoucí návratnost akcí se zvyšuje, tedy i zvyšuje se pravděpodobnost, že v budoucnosti na akcích vyděláte. Tak to už to funguje minimálně na indexu S&P 500 přes 90 let. Když je vše v pořádku, o akcie a investice je velký zájem a lejou se do nich peníze, budoucí návratnost se snižuje. Avšak, když je na trzích a v ekonomice problém a strach, akcie jsou rizikovější a tak akcie nabízejí vyšší budoucí návratnost. Je to velmi jednoduchý vztah, nicméně ho stále valná většina investorů a všeobecně veřejnosti nechápe. Opravdu si stále většina lidí a veřejnosti a možná i investorů myslí, že když trhy rostou, tak je nejlepší čas investovat a když trhy klesají, tak je nejlepší čas prodávat. A vy zkušenější, kteří mě sledujete už další dobu, asi víte, kam tohle směřuje. Směřuje to k mému oblíbenému buy high, sell low. Mimochodem, to bych si klidně mohl vytisknout i na tričko a prodávat to jako merch. Důležitý disclaimer. Tohle, o čem jsem teďka mluvil, platí v dlouhém horizontu několika let. Pokud se díváme na trhy s optikou 2, 3, 4, 6 měsíců, tak nikdo neví, jestli trhy půjdou ještě o 20% níže nebo půjdou o 50% nahoru. A je naprosto zbytečné se podle toho rozhodovat, protože krátkodobě trhy nepředpovím já a nepředpoví to nikdo v České republice a nepředpoví to dokonce ani Warren Buffett, který říká tohle. We have the faintest idea what the stock market is going to do when it opens on Monday. We never have had. I don't think we've ever made a decision that we're either one of us either said or been thinking we should buy or sell based on what the market is going to do. No. Takže slyšeli jste to. Pokud však investujete na roky, tak je ten nejlepší čas investovat právě nyní. Tahle historická poučka, o které jsme mluvili, opravdu zatím platila ve 100% případů. Je tedy podle téhle poučky nejlepší investovat, když trhy klesají, a to z toho důvodu, že vaše dlouhodobá budoucí návratnost, tedy i ziskovost, neboli kolik na těch akcích, které vyděláte, tahle pravděpodobnost se historicky zvyšuje, když trhy klesají. Já doufám, že to takhle bylo srozumitelné. OK, tohle byl první důležitý bod tohoto videa. Nyní se ale dostáváme k tomu důležitějšímu, a to je investování a inflace a moje, řekněme, nějaká osobní strategie v investicích na příští měsíce. Dnes se však ale dále budeme zabývat akciemi, tak sponzorem téhle části videa je aplikace, kterou k akcím pro diversifikaci svého portfolia rád používám, a to je Investown. Přes Investown investujete do realitních projektů, které nabízí návratnost až 10% ročně. Investown je aktuálně vlastněn z 1/3 největší českou bankou, Českou spořitelnou. A investuje s ním už skoro 60 000 Čechů. Zároveň si stále můžete stáhnout e-book zdarma, který se zaměřuje na investiční strategie během vysoké inflace a recese. Oba linky, jak na Investown kvůli více informacím nebo na stáhnutí e-booku zdarma, se vám nechal v popisku videa, tak na ně můžete mrknout. No a my pojďme zpátky k akcím. Další věc, kterou nyní často slýchávám, je ta, že se aktuálně nevyplatí investovat, protože stejně těmi investicemi tu inflaci neporazíš, protože v Česku je inflace průměrně, řekněme, kolem 15%. Protože kromě toho, že ti na těch investovaných penězích srazí ta inflace těch 15%, že jo, tu kupní sílu, no tak na těch investicích ještě proděláš, protože trhy jdou dolů. A tak vlastně je nejlepší způsob všechny peníze, které vyděláš, rovnou utratit, protože když ty peníze rovnou utratíš, tak ti prostě z nich žádná inflace tu kupní sílu užírat nebude. Ono říct, že je lepší všechny peníze, které vyděláš, utratit, protože ti je nezežere inflace, dává asi tak stejný smysl, jako říct, že je lepší umřít, protože v rakvi nemusíš platit za elektřinu. Neboli obojí dává možná na první dobrou smysl, ale když se nad tím aspoň na 10 sekund zamyslíš, tak je to naprostá hloupost. Pojďme se ale podívat na tu první část otázky. Jsou opravdu akcie nebo třeba kryptoměny takzvaný hedge proti inflaci, tedy dokáží porazit tu inflaci neboli ji aspoň částečně vlastně vyrovnat, že ty peníze alespoň nebudou ztrácet tu hodnotu. Když se podíváme nyní, tak trhy jsou minus 15%, když se podíváme na Bitcoin, tak ten je dole o více než 60%, tedy řekněme, že krátkodobě minimálně tihle lidi, kteří tohle tvrdí, mají pravdu. Problém těchto lidí, kteří tohle tvrdí, je jejich velmi krátký časový horizont. Ano, pokud do akcí investujete pouze na tenhle rok, nebo do kryptoměn pouze na tenhle rok, tak ano, kdybyste do nich investovali v tenhle rok, tak si v podstatě ještě pohoršíte. Nicméně je třeba si uvědomit, že tenhle rok neporáží takto vysokou inflaci, kterou tu máme, vlastně
téměř žádné hlavní aktivum. Ať to jsou akcie, ať to jsou kryptoměny, ať to je ropa, anebo ať to je zlato. I to zlato je mínus přes 3% od začátku roku. Pokud tedy slyšíte mě, analytiky, správce portfolií nebo ekonomy, nebo vlastně kohokoliv říkat, že aktiva, že investice do aktiv je nejlepší obrana, dlouhodobá obrana proti inflaci, tak samozřejmě nemyslí situace, kdy zaprvé tady máme nejvyšší inflaci od roku 1993, kdy tehdy byla inflace přes 20%, a za druhé hlavně tihle lidé myslí dlouhý horizont. V dlouhém horizontu opravdu aktiva jsou nejlepší hedge proti inflaci. Jak už jsem říkal, pokud máte v zemi dvoucifernou inflaci, tak vám na poražení téhle inflace opravdu nic moc nepomůže. Jedině tak protiinflační dluhopisy, o kterých jsme se bavili v minulém videu. Co tedy dělat? Váš cíl v těchto propadech a při vysoké inflaci není tedy tuhle inflaci dorovnat nebo překonat tenhle rok. Váš cíl v těchto letech, kterou máme teďka, je opatrně a dobře zainvestovat, abyste tu inflaci poráželi v následujících třeba 5 až 10 letech. A i když se podíváme třeba na ten index S&P 500, tak zde máte v pětiletém horizontu, v minulých 5 letech, stále přes 50% návratnost. Takže i přes šílený rok 2020, covid, tak vlastně rok 2022, byste stejně za posledních 5 let byli v plusu o 50%. Tedy za těch posledních 5 let byste i přes tuto roční vysokou inflaci a třeba i přes inflaci, která bude příští rok, byste tuhle inflaci poráželi, pokud byste měli zainvestováno posledních 5 let. Pokud tedy investujete aspoň na několik let, tak historicky platilo, že ano, aktiva jsou nejlepší hedge a nejlepší prostředek na poražení inflace. Protože stejně jako se inflace jednou vrátí na tu, řekněme, normální hladinu mezi 2 až 3%, no tak samozřejmě trhy i kryptoměny, myslím tím hlavně tedy Bitcoin, přestanou padat a otočí se a dosáhnu pravděpodobně nových maxim. Stejně tak, jak už to bylo mnohokrát v minulosti, a ti, kteří opatrně samozřejmě nakupovali v těchto propadech, na tom budou nejlépe. Pojďme na moji strategii. Moje strategie nyní je celkem velmi jednoduchá, protože ty investice na konci dne nemusí být úplně komplikované, aby byly ziskové. A to je ta, že pokud se bavíme o ETFkách, tak nyní v roce 2022 investuju o kapánek více, tedy investuju o kapánek více peněz, když to klesá, než když jsem investoval v roce 2021, když to rostlo. Protože zase existuje na to studie, kdy oni, myslím, studovali posledních 60-70 let a zjistili, že lidi, kteří investovali trošku více, když to padalo, měli vyšší budoucí návratnost, tedy více na těch akcích vydělali, než když dělali obyčejné DCA, tedy vydělali více než lidi, kteří investovali stejně velkou částku, když trhy rostou, ale i když trhy klesají. Tedy jednoduše historicky se zjistilo, že když to klesá, tak je lépe investovat o trošičku víc, než když to roste. Každopádně nikomu tuhle strategii nenutím, jen se vám slíbil, že vám řeknu to, co dělám aktuálně já, a to je to, co dělám a na základě čeho to stavím. Jak jsem říkal, tohle se ale týká ETF, který je toho indexu S&P 500, FTSE All World a tak dále. Když se podíváme na jednotlivé nákupy, tak ty vidíte tady, je to v podstatě Microsoft, je to Meta, je to Google. U těch jednotlivých akcí se teďka snažím zaměřovat hlavně na ty, řekněme, kvalitní biznesy, u kterých jsem si víceméně jistý, že tuhle krizi přežijou, že ji překonají a v pohodě budou za několik let ideálně o několik desítek procent výše. Zároveň si klasicky stále počítám vnitřní hodnotu pomocí DCF modelu, který vidíte tady a který je přístupný pro všechny členy na mém Patreonu, kteří si zde mohou vypočítat vnitřní cenu za jednotlivé akce, aby za ně zbytečně nepřeplatili, což se v aktuálních propadech může hodit. Na Patreonu taky nyní najdete více než 40-minutovou aktualizaci celého mého portfolia u všech brokerů se všemi pozicemi rozdělené do procent a mnohem více. Je tam taky nyní už třídílná série, jak se stavit akciové portfolio od úplného začátku pro ty, kteří vůbec neví, jak s akciemi začít a jak vlastně to portfolio sestavit tak, aby bylo sestaveno správně a bez chyb. No a pro ty pokročilejší tam stále máte sérii videí, jak analyzovat finanční výsledky firem. Takže pokud vás něco z toho zajímá, budu se na vás v naší investorské komunitě na Patreonu těšit. No a pokud by vás zajímaly aspoň ty základy ETF a základy investování, tak mrkněte na tohle video. Mějte se.